Ahoj, děti! Probíráme stranu označenou hvězdičkou a nyní se pustíme do druhého cvičení. No, a podobně jako v předchozím cvičení, samostatně. Přerušte video, přečtěte zadání, vypracujte cvičení, nezapomeňte na otazník. No, až to budete mít hotové, tak se vraťte. Přečteme ještě jednou společně a prověřím vás interaktivním cvičením z toho, co si pamatujete z přečteného textu. Takže dejte se do práce. Výborně, hotovo. Takže nejdříve podle zadání přečti si celý článek, který je nadepsaný, tady má nadpis Moje rodina, přečteme. Já si ale nejdříve označím předložková spojení, aby jsme tam nezapomněli to číst dohromady. Tak, výborně. Budeme se nadechovat a uteček budeme klesat hlasem. Tak, nádech. Moje rodina. Jmenují se. Alex. Chodím do první třídy. Tatínek se jmenuje Radim a máma Martina. Moje sestra Věra chodí do třetí třídy. Často spolu hrajeme Pekseso. Do školy mě rodiče nevodí. Chodím ráno s Věrkou a Matějem. Je to můj velký kamarád. Přečetli jsme společně ještě jednou text. Gratuluji k vaší přípravě, je to dobré. No a podíváme se na otazník. Otázka zní: Jak se jmenuje bratr Věry? Tak odpověste, poslouchám. Mhm. A jak jste na to přišli? Dobře, takže že je to napsáno tady. Hned pod nadpisem jmenuji se Alex. Dobře. Takže by se ten chlapec mohl jmenovat Alex, ale je to bratr Věry? Aha. Takže o tom je až tady na tom. Takže první, druhý, třetí, čtvrtý, pátém řádku. Moje sestra Věra chodí do třetí třídy. Takže když Alex říká, že jeho sestra se jmenuje Věra, tak zpátky Věřin bratr se jmenuje Alex. Správně. Takže možná, že tohle to je. Alex. Tak, dobře. Perfektní. No a ještě jsem sliboval prověření toho, co si pamatujete. Tak, přečtěte. Vyberte. Do jaké třídy chodí Alex? Alex chodí do první třídy. Do jaké třídy chodí Věra? Věra chodí do třetí třídy. Jak se jmenuje kluk v článku? Kluk v článku se jmenuje Alex. Jak se jmenuje Alexův kamarád? Alexův kamarád se jmenuje Matěj. Jakou hru Alexova rodina často hraje? Alexova rodina často hraje. Jak se jmenují Alexově rodiče? Alexově rodiče se jmenují Radim a Martina. Jak se jmenuje Alexova sestra? Alexova sestra se jmenuje Věra. S kým chodí Alex do školy? Alex chodí do školy s Věrkou a Matějem. Výborně. Takže, jestli jste znali všechny odpovědi na otázky, tak musím smeknout a musím říct, že si opravdu pamatujete, co jste přečetli.